Šimone, dneska si to gólově načal. Doufal si vůbec, že z takové pozice můžeš dát góla takovému golmanovi, jako je Honzík? Jo, tak já jsem to zkusil a hlavně my víme, kde on má slabiny, ten golman. A ne, že bych úplně přímo věděl, že to tam mám střílet, ale tak nějak jsem to jako zkusil. On mi to tam Ziky super dal, protože věděl, že mám rychlost, tak jsem byl rozjetej a jenom jsem to zkusil a se štěstím to tam padlo, takže krásný načení zápasu. Možná je to trošičku paradox, že si dal góla z takový nenápadný akce, potom si měl třeba dobrou šanci, kdy ti to tam Kauli dával na kruhy, tobě to sjelo. Jo, je to pravda, já mi to dával Kauli, to byla parádní přihrávka, já jsem to promrhal prostě, já už jsem tam hrozně byl jsem hrozně dlouho, neměl jsem už moc síly, hlavně už mě zezadu atakovala, myslím, že mi štrejchnul do hokejky, takže jsem neměl takovou ránu, ale měl jsem to vyřešit líp. Když na tebe koukám, seš osekaný jako píšťalka, viděl jsem, že v první třetině si tam dostal nějak bolestivě pukem, tak je to v pohodě. Jo, já jsem zblokal jsem střelu přímo do lokte, trošku to bolelo, pak jsem si vzal prášek a byl to v pohodě, ale tak tohle to všechno k playoff patří, tak to je to normální a všichni jsme osekaný. Když se podíváte na Strnyho, na Vampyho, všichni máme tetování v obličeji. Jinak dneska to dlouho nevypadalo úplně dobře, potom byla ta přesilovka 5-3, tak co jste si říkali v kabině před tou třetí třetinou? Tak ono se v podstatě neřešilo nic jiného než ta přesilovka v té kabině a kluci to parádně sehráli, Ziky parádně před bránou, to, co umí nejlíp a šli jsme do vyrovnání a pak Laky tam dal vítězný gól a to bylo hrozně důležitý, mě málem spadlo srdce do kalhot a potom už Vampy do prázdný brány a bylo to skvělý. Místo tebe tam ve třetí třetině chodil Kauli se Zikym a s Machym, tak proč jsi tam nebyl? Tak rozhodnul to trenér, protože já to 100% chápu, protože Kauli je za prvý zkušenější a určitě byl to hektický závěr a já bych to třeba nemusel zvládnout podle trenéra. Chápu to, že mě tam nedával a možná se přiznám, že v posledních minutách jsme za to byli rád, že jsem tam být nemusel, protože to bych asi nedal. Do Jihlavy jedeme s matchbolem 3-1, tak bude ten poslední krok nejtěžší, jak se říká? Uvidíme, no, jak na nás nastoupí v Jihlavě. My jsme první zápas tam vyhráli, celkem s přehledem se myslím, takže můžeme to zopakovat a může se stát cokoliv, ale hlavně já věřím, že to tam vyhrajeme a postoupíme do baráže.